Ahoj, zdraví vás Mišák Endurák, všichni makáme a tak pro vás mám dva cviky na doma. První sedy lehy a druhý kliky. Takže set, jo. Pěkně sednu dozadu, nekrčím se, vyrovnám záda, nohy, pravý úhel se snažím, jedu, jo. Pak lehnu, no. Zase. Jsem vyrovnaný, no, důležitý polštář a jdu ho leh a set, jo. Jdu leh a set a jdu. A teďka si dáme ty kliky. A jedu. Pěkně klikuju. Ne žádný, je na půl, jo. Pěkně až dolů. A jedu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tak se mějte. Ahoj.